jak se snažím něco dělat, z toho už jdu. Já odejdu. Odejdi. Hm. Nemáš kam? Jak nemám kam, kde já se zvednu. Sakra! Počkej, nejde. Pokud byste teda chtěli, abych příště vyprankoval Verču nějakým extrémním prankem, dejte tady aspoň takových 5000 lajků, já si myslím, že to bude úplně stačit. Co? Pro nějaký krásný prank. Čau, dneska jsem se s mamkou a s Verčou společně rozhodl, že uděláme dost zajímavou challenge. Jsem tady dneska teda s Verčou. Čau. Mamka je za kamerou a o co dneska půjde, to už asi možná vidíte i z názvu a nebo z miniatury. Dneska jsme se totiž rozhodli, že já a potom Verča budeme sedět na židli a vždycky ti další 12 nějak přivážou k tomu, abychom se víceméně nemohli dostat ven, nebo ano, můžeme se dostat ven, ale bude to opravdu složité a jde o to, kdo se dostane ven rychleji. Myslím si, že holky mi s tím pomůžou, s tím videem, s tou realizací a bude to dost zajímavé. Každopádně, pokud by se vám podobné challenge líbily, můžete tady dát like, taky mě můžete odebírat, pokud mě ještě neodebíráte a můžeme se pomalu, ale jistě vrhnout na to. Mamko, jsi taky připravená? Ano, jsem. A ty? Jo. Uděláme to tak, že asi první půjdu já na řadu, ne? Jo, půjdeš no, ty. Takže vlastně bude to probíhat následovně. Já si sednu na židli, kterou mám, prosím tě, zaber a budeme mít takovou izolepu, která vypadá nějak takhle. Myslím si, že bude dost silná, protože už jenom takhle drží na těch prstech. Já si sednu, jedna z holek bude vždycky kamerovat, druhá mě bude nějakým způsobem vázat, snad to nějak půjde. A potom budu se snažit z toho dostat, až dostanu prostor a půjde o to, za jak dlouho se z toho dostanu. Potom jako druhá bude na řadě Verča, mamka ne, ta jenom bude točit. A uvidíme, kdo rychleji se z toho teda dostane, jak říkám. Já si jdu sednout, mamka bude asi chvilku točit, Verča mě bude vázat, pak si to třeba prohodí. A já doufám, že to bude stát za to. Začínáme? No já si nejsem úplně jistý, jestli to teda bude držet dobře, já si to tady když tak trošku přidržím. Pokud mi to bude dělat Verča i přes ruce, přes jako holé ruce, tak si myslím... Amputerol přes ty ruce nebo ne? No nevím no, bude mi to trhat chlupy, takže nevím jestli úplně chci toto... Jestli chci toto utrpení zažívat. No myslím, že už teď mě to celkem dost stíská, každopádně musíš to udělat co nejpečlivěji, protože jde jenom o to, jak mě... Ty dvě přilepí, abych se z toho vlastně co nejméně mohl dostat. Protože jde o výhru, že Verčo? Mm-hmm. Mamko, jaký je na to pohled takhle? No lep, Verunko, lep. Teď se nám to trošku rozbilo, ale už jsme zase zpátky. A jak si myslíš, že se z toho pak jako budu dostávat? No to si... Ty si poradíš. Toho se právě celkem bojím jako. Nedávno jsem totiž zažil, že jsem byl lepen ke stěně u TV Twix, to jste asi viděli. No a s tama se mi dostávalo opravdu těžko, takže doufám, že tady to zvládnu trochu rychleji. Trošku se nám to přetočilo. No dost, no. To nevadí, jeď lep, lep, lep. Můžete mi někdo říct, jak tady z toho bych se jako měl dostat? To absolutně nechápu. Nevím, tak přemýšlím, jestli tě tam nenecháme třeba až do nového roku. Ty už to jako děláváš? No. Aha, OK. Proč do nového roku? No, tak nevím. To je tak... za nápady zase. No já už se cítím opravdu stísněný. Je dobře. To není moc dobře, já se z toho potřebu potom dostat. Ale neboj. No nebojím se. Myslím, že by se měl bát. Jo, tak já ještě kousek, jo? Tak teď se prohodili, mamka jde na řadu, s trošku jinou izolepou, jestli ukážeš do kamery. Takovou tenší mám. A... Ježišmarja, ty jsi takový celý stisněný. Zatím v pohodě, ale... Tvoje mamka tomu ještě přidá. Počkej, teď mi se mi to tady taky utrhlo. No, tak ta bude naprd, mamko. Neboj. To si myslím, že bude... Bude taky držet. Tak asi ne, takže beru zpátky tu, co měla Verunka a pokračuju. A už to začínám. Ještě by náhodou se s tama chtěla dostat. No tak o to asi ne, že jo, celkem. Takže úplně nevím, no. Já si myslím, že se z toho dostanu dříve. Myslíš? Mm-hmm. No, tak jde o to, jak silně tě oblepím, že jo? Mamko, proč ty nohy tak jako bereš? Tak
Tak kdybys chtěl odejít třeba i z toho... Odejít. Odejít z toho židlí. Třeba pro nůž. Kdybys třeba hledal pomoc někde. Ne, já si vezmu určitě nůžky někde. Tak. To vůbec no. Nožičky jsou dobré. No. Ještě si vidím, že ještě bysme mohli trošku ručičky víc přilepit. Prosím. Třeba k těm nohám, no. Je to jako ty tyky, jo? No to neuděláš, mamko, tak vlastně. Jo, jo, pojď to udělat pěkně. Tak. Mhm. Šup tam. Tak, ještě jednou. A přes ty dlaně. Protože ty ještě, hochu, vůbec nevíš, co tě čeká. A co by mě mělo čekat, tak jako... No jako cítím, že mě něco čeká špatného, protože jen tak se z toho nedostanu. Ne. Ale můžete mi podat určitě nůžky třeba, které tamhle vidím? Jo, jo. Kam ti je máme dát na klín? Ne, do ruky asi nějak. Ne, tak ještě jednu řadu. Lepší izolepu, než jsme měli o prázdninách, jak jsem tě lepila k tomu stromu. No, tam byla hrozná izolepa. No, ale i tak se mi to podařilo. A ty jsi nějaký chudý teď, ještě. No. Jsme tě nějak stlačili. Dýchá se ti dobře? Ne, nedýchá se mi dobře, ale o to mi teď úplně nejde. Mi jde o výhru, nebo o výhru. Mi jde o to, abych se z toho dostal. Věř tomu, že nevyhráš. A kam to máme? Ještě tady jedno. No, proč mamko tak říká, že nevyhraju? Vypadá, jak kdyby, nevím. To neříkám já, to říká Ale říkám, proč to říká Verča? No tak protože si asi myslí, že ne. Počkej, tak já teď dopodám ty nůžky. Ty mi můžeš rovnou asi dát. Dám ti je, tak to tady už zadělám. Ty nůžky mi dej. Tady ti položím nůžky, tak abys věděl. Tak jako... Tak. A co teď? No já nevím, co teď. Teď byste to mohla vzít, no. Na chvilku. No takže teď bych se mohl začít dostávat ven. To je jak kdybych byl u holiče. No, tak to tak vypadá, no, jako počkej, že si... tak můžu? No tak snaž tak se. Tak to stopneme nějak. 3, 2, 1. Fuj. Co to je? Počkej, tak... Mamko... Mamko! No co? Super! Spadly mi nůžky. Co děláš, hej? Ej, ale tak to fakt nejde, jako se z toho dostat. Stopuješ to, nebo co děláte? Mamko! Co je, Ondra? Co děláte? Proč to tady mám? Proč se tak brání? Můžete mi jako toto nějak vysvětlit? Co jako teď děláte, když se nemůžu absolutně hnout? Však právě, to byl záměr, Ondrášku. Fuj, jenom to všechno cítím. No tak. Ty nůžky, mamko. No nůžky? Že bys mi pomohla? Já? Ne. Proč by ti pomáhala? Protože se potřebuji asi dostat ven. Ale myslím, že teďkom to nikoho jako nezajímá. A tady z toho... se fakt nemám jak dostat Ježiš. Kryč. Ale, a proč mi barvíte vlasy? Nebo co to děláte? Jen tak? A jaká to je aspoň barva? Aby jsme pěkný. Můžu se pa... No Ondrášku, nevím teda, jaký jsi měl být, ale budeš z tebe asi zrzek. Co to je? Rose gold? Rose... Co to má být za barvu? Já to nevidím! Smůla! Chápete to? A smrdí to jak prase? Ondro! Co je? Vyjadřuj se. No teď je to super, fakt. Můžeš mi aspoň zabrat jak se snažím něco dělat s tou židlí? Já odejdu. Odejdi. Nemáš kam? Jak nemám kam? Já se zvednu. Sakra! Počkej, ne! Ondro! Ale stříkaš mi to do očí. Tak zavři ty oči. Jasně, já ještě budu zavírat oči. Ne. Ty vládu pryč. Škoda, že tady nemám ještě i tu červenou. Jako... Mamko, prosím tě, přestaň. Už se to stalo jednou, ale to... Tak... A už tam není. Ondrášku... Projekt byl vykonán. Ne, já nerozumím jenom tomu, co to jako má... Co to má... Jasně. To byl rychlý holický úkon, že? Mhm. Tak... Já tak jenom nějak jako nechápu, co to má znamenat. Můžu... Jsme tě chtěli obarvit, ne? Když jsi byl tak líný se zajít ke kadeřníkovi. Jestli to je takové, jaké to je tam nakreslené na tom, že to má být oranžové. Ne, máš to takové... Bronzové. Bronzové. Že byste mi donesli třeba zrcátko? Nebo nějak se na sebe podívat? Tak z mobilu? Chceš se podívat do mobilu? Nechci se nikam dívat. Tak jsi teďkom chtěl. Já ti to ukážu. Chceš? Já ti to vyfotím. Vidíš, jak to máš bronzové? Mám to bronzové. No. Ale já nechci mít bronzové. Dobré, běž tím mobilem pryč. Ty s tou kamerou taky. A normálně mě... Dobře, tak se z toho dostaň tady.
No, a tak teď se snaž. Mám tak nálad, bronzový vystává, chlapečku, no. Super. Mám ti podat nůžky? Ruko, podej mu nůžky. Co? Mě to trvá veškeré chlupy na těch rukách, jo, jestli vám to nevadí. Nevadí, no. Když se, jakoby, budu hodně snažit, tak to půjde. Některé části, jestli to zabereš zblízka, trošku. Chceš pomoct, Ondra? Já se z toho mám dostat sám, pokud vím. Ale tak není to, co jsme chtěli, byl to prostě prank. Ale já to chci. Pojď, mamko, blíž a zabírat tu ruku třeba tady. Jak se to odlepuje? Ale to by se to možná i podaří, že? Au! Jako tady je fakt problém jenom v tom, že mi to trhá veškeré chloupky. Pokud jste někdy zkoušeli takové ty pásky, které vám... Sledujte to tady. Yeah. Mají odlepit ty, nebo vytrhnout ty chlupy, tak je to na hodně podobném principu. Ale má to jednu výhodu, třeba z toho trička mi to oddělá všechny žmolky, jo? To už jsme vyzkoušeli kdysi dávno. Tak to bolí, ale jak prase. Ondro, nemluv zprostě. A co je, prosím tě, na praseti zprosté? Ha! Chceš pomoct? Ne. Já ti pomůžu. Jo, pojď. Můžem? Já vím, že už to nemá být jako tohle video, ale že to měl být jenom... Nebuď herečka. Že to měl být jenom prank, jasně, herečka. Ty! Oh. Ondro, oh. Ondro, no. Žádná sprostá slova. Čím rychleji, tím bolestivé to je. No tak tam to nebolí. Tam je to v pohodě. To už jí zvládnu, ale... Počkej, počkej. Počkej, počkej, to fakt bolí. Tak to nebolo. Tak já už jsem čekal, že to bude bolet. Tak tohle už nikdy. Jestli na mě chcete dělat, mamko, co to mělo být, jako kdo to vymýšlel? Nebo můžete mi to aspoň konečně vysvětlit? No, tak já jsem to nevymyslela. Jak jste se domluvili, Verčo? Ano. Mamka to nevymyslela. No. Jak to mám chápat? Že jsem to vymyslela já. Já jsem to nevymyslela, mamka to nevymyslela. Taťka asi taky ne, že? To ti je škoda. Škoda pásky bych řekl, ne? Ale ne. Myslím, že vůbec ne. No zase jsem úplně čistý, co se týká toho trička bez žmolek, nebo bez žmolků. Tady to si můžu oddělat, že? Ona je celkem jakoby jemná, ona není, tak, není taková ta kobercová, takže se dá celkem lehce i tady zlomit. Je teda o hodně lepší než ta, která byla u Dennyho ve videu. To je to stejná? Není právě. On měl takovou šedou, takovou trošku tvrdší, jo. Kobercovku. Jo, já beru tu židli. Jak jste mi říkali, že mám odejít tou židlí, tak to asi fakt dopadne. No můžete se podívat nejdřív na tu židli, jak vypadá. Teď samozřejmě na moje ruce, jak dopadly, nevím, jak dobře to jde vidět. Je, máš to vidět na kameře? Ano, máš i červené. To je vůbec zároveň, máš i červené. Já teď vlastně vůbec nemyslím na tu hlavu, jestli to jde nějak vidět, nebo co. Každopádně to je jenom taková ta, kde to je, jo, tady to je. To je jenom taková ta jednodenní, ne, nebo na umytí. Ne, ne, to je takové to, když si chceš udělat nějaký odlesk, víš? A to je na jak dlouho? No na pár týdnů. Jo, jasně. Třeba na 5 umítí. Tady je napsané One Day Color. Je to tu napsané, máte smůlu, takže by to mělo po jednom umytí zmizet, doufám, protože myslím, že to je podobná barva, kterou jsem měl už kdysi. Ne, mamko? Ano. Zrovna dneska nefunguje ale voda. Co? Zrovna dneska vám nefunguje voda. Se dá dělat, no. Verčo uklízí, což jsem velice rád. Já vezmu ty nůžky, normálně já si uklidím. Protože tohle je teda to, co z toho zbylo. Tohle všechno jsem měl jako na sobě, mi chcete říct, jo? Ano, všecko. No je to dost ulepené. Co se s tím bude dělat teď? No zřejmě se to vyhodí. Asi jo, co jiného, že? Každopádně já jsem velmi rád, že vám vyšel prank, který nebyl vůbec bolestivý a víc než ta hlava mě upřímně fakt štve to, že to teď bolí, ale to měl být plán dnešního videa. A ty jsi jako věděla, že to budu točit a tak jsi řekla, že... Že jsme se na tom domlouvali. Na čem? Na tom videu. Ale já mluvím o té barvě. Jakože jsi věděla, že budeš dělat tohle, ne? S tou barvou, chápeš? No, já už nemám moc slov. Takže vlastně ty, já jsem ti řekl, že ty budeš taky připoutaná a nakonec nic. No. No však počkej, co na tebe ještě vymyslím, to bude. Na mě? Ano, to bude. No však ty si ho vymyslela ten prank, to co vymyslím na tebe,
to bude prank století. Super. Každopádně pro dnešní video to asi bude už úplně všechno. Já doufám, že jste si ho užili, protože já jsem si ho moc úplně neužil. Myslím si, že za nějaké to trápení to určitě stojí. Každopádně nevím, kolik byste tady měli dát lajků. Pokud byste teda chtěli, abych příště vyprankoval Verču nějakým extrémním prankem, dejte tady aspoň takových 5000 lajků. Já si myslím, že to bude úplně stačit. Co? Pro nějaký krásný prank. A já už se s váma pro dnešek rozloučím. Dej mi like, pokud se ti dnešní video líbilo, pokud ne, tak samozřejmě dislike, to nějak pochopím, ale pokud se ti líbilo hodně, tak ho můžeš sdílet například na Facebook nebo Instagram mezi své ostatní věrné kamarády. Rády, nebo třeba fanoušky. Dej mi odběr, pokud mě ještě neodebíráš a tím pádem nepatříš do mé úžasné Vlček Family. A to bude pro dnešní video už úplně všechno. S váma tady dneska byl Ondra Vlček, mamka a Verča Lepiči a u dalšího videa zase čau.